Hangar i maszynu? Nie, nie wiem. Masz tam nikogo? Mam! Sorry, że sędzia trafił to głowę w parku. Nie mam. Już mam. Ready. Ops, sorry. Dobra, mam. Ještě 10 sekund. Tak toto by on mega. No. Já už jsem mrtvý. Chceš být jet? Ne, já jsem inosinu, takže. Tak já nevím teraz, jako, dobré, víš co, takto. Pojď. Tomáš, remíza je moje. Dáme, víš ty, papír. Ha, jdeš tam. No, můžeš zbírat, dobré. Inosinu. Inosinu. To si vymyslel kokot vzadu. Inosinu. Kde byl ten můj nůž? Tady někde. Kde? Tam je, tam ho máš. Klient. Am. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Inosinu. Co to vlastně znamená, boha? Inosinu. Vypráváš s někým a dohováraš mu jak Čech, tak povíš inosinu. Lor. Gore.